plesně NOE.ph a reprezentuje TJE, přední kompaniu. Klisna je 9letá, plemene KVPN, čili holandského původu, po Katánko. V jejím sedle vidíme Sáru Kahánkovou, která startuje prvním rokem v kategorii mladých jezdců. Dvojice sboru startuje již třetím rokem za oblast Praha a reprezentují tělovýchovnou jednotu TJE přední Kopanina. Při té příležitosti můžeme pozdravit také paní Vlastu Kadlecovou, která tady tráví také řadu dní na mistrovství České republiky a můžeme sdělit, že 12krát vyhrála mistrovství Československé republiky, respektive republiky tak velké a 10krát se jí podařilo vyhrát národní mistrovství, či dohromady má 22 zlatých medailí doma. No a ještě si také řekneme, že drapou Sáře Kahánkové bude startovat Martina Kučerová. Právě bylo zvoněno a Sára Kahánková je připravena ke startu.
potlesk byl Sáru Kahánkovou s Kristinou Enoet BH, které reprezentovali tělovýchovnou jednotu Přední Kopanina. A my se můžeme pomaličku také podívat na další jeskyni, kterou bude Martina Kučerová s koněm Kaleb. Martina Kučerová se vrací na vizuální mistrovství České republiky po třech letech. Doma už má dvě zlaté a dvě stříbrné medaile z kategorie juniorů. A letos to je poslední rok, kdy může jet skupině v kategorii mladých jezdců. Startuje na svém dlouholetém kamarádovi Kaletovi a trénuje pod vedením Terezy Hábové a také Reného Bastince z Holandska. Martina je i velice aktivním parkourovým jezdcem. Sedlem dalších svých čtyř koní startuje do stupně STR. Zatím jako nejlepší sezóna byla sezóna 2014, kdy získala zlato z drezury a bronz ze skákání. Přijela z Krasnic u Přelouče a ve stáji má 12 koní. Po Martině Kučerové bude startovat Alexandra Hanáčková. Thank you.
Kučerová, Mankovi Kalev, kteří reprezentovali stáj IPUS, Martin Kučerová. Děkujeme také za pěkné předvedení a budeme se těšit na další jezdkyni, kterou je Alexandra Hanáčková. Alexandra Hanáčková již přichází, a to na koni Velvone 5. Je to slovenský teplokrevní po Bebesko z Ligy po Monián, kde reprezentují jezdecký klub Ramír. A já bych ještě tady dodala technickou záležitost. Už jsme tady měli teda, už jsme tu měli hlášení, že se ztratil bičík, takže kdo postrádá bičík, tak se pro něj může sem na věž rozhodčí dostavit. A tak také sem může přijít někdo, kdo teda postrádá dětské potičky, takové umělo vhodné. Ale co je důležitější informace, to je ta, že zde máme již výsledek Sáry Kahánkové a ten je 53,23. Konečně. Pojďte. Já tam prázdninu. Je tam na tady si děte tam na hoze kejta. Na kraje na to. Thank you.
Alexandra Hanáčková, na koni Bel Donek, kteří reprezentovali. Jezdecký klub Ramír. Tak také moc děkujeme za předvedení této úlohy a budeme se těšit dál také, a to na Anešku Zajícovou. Aneška Zajícová bude startovat na písně Station. Dříží startují za jezdeckou stáj PM Brno. A Kristýna 12-letá dánského výboru, dánského teplokrevníka, po Steringer z matky Anastázia po Aquinos. Společně startují druhou sezónu, loni i letos se zúčastnili mistrovství Evropy. Letos na mistrovství České republiky obhajují titul z loňského roku. Letos reprezentovali především v zahraničí, a to na ceny v Norsku, také v Dánsku, na mistrovství Evropy ve Fontainebleau ve Francii a na dalších místech. No a já vám mohu prozradit výsledek Martiny Kučerové, který je 63 470. Martina Kučerová 63 470. Bylo zvoněno a Aneška Zajícová může startovat.
stáň BM Brno. Tak a to byla poslední účastnice jednak této soutěže a jednak celého mistrovství České republiky v drezuře a parvezuře s mezinárodní účastí.